Zdraví vás Jaromír Boslák a se mnou je to Petr Svěcený, abychom vám spolu přiblížili dnešní ligový zápas. Pořád jsme ještě na začátku sezóny, takže je dost těžké říci, jak na tom jednotlivé týmy jsou, nebo máš jiný názor? Ne, Míro, mám úplně stejný názor. Je zatím opravdu téměř nemožné cokoliv předpovídat, ale body ze začátku sezóny se později mohou velmi hodit. Sudí nechává hráčům poměrně hodně volnosti. Je to dobře, tvrdé zákroky jsou atraktivní pro diváky a hra má spát.